Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u této takové, no dalo by se říct, speciální série. A co to je za sérii? Můžeš ji nějak popsat? Tak budeme robit hovadiny na Skyboku. Já, my jsme si tady jmenko zkoušeli, jak vidíte, jak už tady vyrostlo pár takových, no. Dalo by se říct staveb a už jsme prostě tady hráli na skovku a ten druhý musel to jednou najít. Měli jsme Potion of Invisibility, nějaký to instant damage, ne? Jsme to ještě měli. No já mám invisibility, no vlastně ty budeš mít obě. Jo, a prostě jeden měl za úkol vždycky najít a zabít toho druhého, bylo jedno jak, jestli schodit nebo zabít tím pouštěm, to je úplně jedno. Čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 10. února, 6 hodin večer a jestli se vás to všechno podaří jak má, tak zase vpravo nahoře budete mi v rohu Zekirův pohled, protože se, že bude taky natáčet. Tak si můžeš nagivovat za tělo tě pošny. Jo, tak počkej, já jsem kreativ. Zajímavé je, že keď mě natáčím textu FP, za to raz iba 30. Kontrolujem si máš nastavený nějak tomu frapsu, ne? Tam máš nastavený po kolik FPS se k tomu může brát. Zkouším vše asi. Jak tam hodit? Mě to saluje. A nechám tam těch 30, si myslím, že to je akurát. Jo, tady ještě trošku vyničím ten sníh, co tam padlo, zase tady před chvilkou chubelilo. A to je jedno. No tak. Tak pojď, hoď to na mě. Počkej, já jsem tady za barákem, už jdu. Takže teda začínáš, jo? Mhm. Čili házím invisibility, až budeme moc, tak řekni. Máš jí? Počkej, já mám taky, jak já se napiju. Mm-hmm. Paráda. Počkat. Počkat, jo, kdy? Počkat, mě se tu... Ještě něco musím, ano? Aha, to jsem tu teraz zripl. Tu. Tak jo. Dobrá pohoda. Můžem? Mhm, já jsem to musel opravit, ale to byla díra. Jasně. Ajka je to prostě v tom, že takhle já budu do různých míst házet ty lektvary a zkusím ho najít, že? Tady vím, že byla dobrá skovka pod těmi stromy. Já jsem se tam minule schoval, ale otekli mě vůbec nemohl najít. No, už to počujem. To, co to tady je? To je nějaká díra. Aha, tak ty také na mě v tom obsidianovi, ty jo. Tady myslím, to jsi když to poslal tu díru, to tady ještě minulé nebylo, ne? Dobrý. Co? Nic. Máme tady obtížný hmyz, musíme se ho zbavit. Tak, pojď. Já si to nějak... 4,5 minuty invisibility. Jo, to dám. Kolik to je? 6-minutová to je. To jsem se na tebe hodil. Počkej. Ještě 4,20. Tady kam ještě pojedeme, tady nějaké po tom obvodu. S tobě jen hravoť nastavení. Si tu zdám na plochu nějaké mini aplikácie. O, lak. Počkej, Kajla, teďka toho trvalo, než jsem to hodil, ty lahvičky. Zase, no, někde možná tady, ne? Počkej, však já si tě najdu. Takže občas je lak teda. Je chvilku, já to prostě furt držím a ono to vypadá, že to... Že ty lahvičky prostě nelítaj. Je to instant damage, ne? Ne? Vy jste konce někdo zase zakopanou. To je dole. No dole, moc možností kam se zakopat není, co tady třeba? Nic. Hej, nelítej. Já jsem on tak. Ty, kde může bejt zase?
a tady to, ty podezření. Počkej, že tomu slovo, to mám těž děru, urobenu. Dobré. Tady moc možností, kam se schovat není, on byl někde tady. Já nechci otevřít druhu. Co tady? Nic. Tak kvůli mi to skončí. Taky mi to skončí, tak jsem vyhrál. Kdyby. OK. Nevím, jestli taky hned. Tady zás. No, tady máme ve stak ještě nějaký tajný vstupy někde. No a kde bychom jich asi mal? Vůbec třeba tady v tom obsidianovým, viď? O tom taky minule nic neřek. A objevil jsem to až teďka. No tak to jsem dorobil vtedy, když si ty odišel. No tak to. A tak jedem tu. To určitě nebudeš hledat. Jsem pázen. Přitom bych přísal, že už jsem viděl bubiny. A ty už si spadnu. Jsi vás hodil tím poušnou a zase prepadávám, ale... Tak chceš tak portnout? Mhm. Počkej, tak to je tepa. Nedělal zde ti. Dá. Voda. A to seš, prostě. Tak hoď mi ty one. Jasně, počkej. Tak. Tady máš... Počkej, ne, tady kvěčko, tady máš instant damage. Tady máš invisibility. Já si hodím survival, počkej. Tak, mám survival, mám invisibility, teď já jdu. Jo, tak. Pojď, když můžu. Jasně. Koukej nahoru. Sleduješ bubiny, bez tak, no, dobře. Můžem? Za chvilku. No tak tady radši ne. Můžeš? A tu je. Tu jsem viděl. Bubiny. Bubiny to jsou zlo, no právě. Nie, druhý. Shift. Slyším, slyším, jak házíš. To nič, jestli nám věc to. Jsem to počul. Aj, škoda, já jsem chtěl být po žebříku. Kata. Dobrý, ale já nepadám, ku podivu. Pojď nahoru. Vidíte, tak to se to má robiť. A co jsem to vás můžeme rozšířit, ten ostrov. Tak jo, čili můžu házet invisibility? Tej? Kup, pozeraj, hore. Mám. Až budeme moc, tak zase řekni. No, můžeš. Můžu? Tak jo. Tak to tam už hádže. Jo, už hážu. Goriš. Gorišová otočka. Gorišová otočka. Počkej, možná by se mohl lítat, co? Ty už jsi mi trošku napověděl, tím Gorišová otočka. A tak já vybombarduju tu mezeru. Mezeru. Mezi těma baráčkama.
Zezadu. Ale klid, prosím tě. Hele, to byla hláška tady parkour mapy, ne tohohle. Počkat, jak bych přísal, jak jsem tam slyšel bubliny. No ta ne, slyšel, viděl. Ale jako se co robil? A co robil? Klid, jo. Mě zase chčije. Já to změním. Chčije. Co tě najdu? Nein. Ale jo, předtím taky. Už za to, protože začíná vypadat jediný a stejně jsem tě našel. No, oba jsem vyšel z toho dobrého města. Tak jak to už můžeš říct, kde to bylo? Kde bylo někde tady u těch stromů, to vím. Já jsem byl tam dole. Kdy si Mara strafil. Asi si to nepočul. Já jsem se potom všiml mezi stromem a tím obsidiánem těch bublin, jak tam z tebe jdou. Ne, to ne. Já jsem venku viděl bubliny, jsem byl vevnitř a viděl jsem venku bubliny. Vlak, skoro jsem spadl. Takže někde na kraji. Ze zadu. Kajt. Teď kam na kraji. Ze zadu. A na kraji. Ze zadu. Kolko mám ještě? Zase 3 minuty. Kápu. Ne. Zase padám. A koment. Topa, mega zekir. Dobré. Hoď. A pojď. Jedna. Dvě. Zekir jde, Zekir nám tady umře. Tak mám survival. No tady jo, survival tak. Počkej, máš invisibility, tak seš tak napí. Jo, no, tak ty zatím máš, že si se budem pozrat, hore. Tak jo. Mléčko. Vyhodit. Dobře. Můžem? Za moment. Je. Plpí všechno. Je málo místa. Tak to můžeme potom rozšířit. Tak si pomalu můžeš. Dobré. To tu prečešeme poriadně. Tak to nie je goriš. Bude noc? Dáš ještě tak prosím tě den? Díky. Tak kde je ta svině? S puntíkama. A já s puntíkama. Great. Kde seš, hajzle? A tu je. A sakra, ne. A ty jsi rušil kolem mě, protože počkej. Ne, padám, počkej. Tak... Moment. Já se padám. A dobrý. Ty podívej. Ty jsi tady vyšel a já jsem zrovna prošel dovnitř. Tady tudy, tím hlavním schodem. Počkej, já jsem si to vyhodil. Instant damage. Invisibility, to máš ty, invisibility. Tak hážu invisibility a koukám nahoru. Já ho nemám, to si, aha. Co? To je speed. Tak se napijem mlíka, nebo chceš hodit mlíko?
Chceš jedno mlíko? Já jsem ti dal speed na město. A co je to kropě? Žera. Tu máš hodně vědru. Máš ho ty? Tak ho když tak dolů. Nein. Doufám, co mě trefí do bezemní jámy. No, to nepře. Tak jo, hážu. Je to invisibility? Je. 6 minutová? Je. Hážu. A koukám nahoru. Máš? Vy ty máš. Moment. Tak, já jsem se napil. Dobře, můžeš. OK. Tak kde pak sám, za kým schová? Tyjo. A to je snad originální série, tady to pochybuji, že někdo takovou jakou sérii má. A to mě ti na Skyboku. Tak mi pochovatí nerobíme vždy. To by se tak říct, no. Tak my jsme takový retardovaný. Tak okay. Či? Já no, nevím jak ty, ale já ne. O, jsem sám. No i když ti parkour mapy občas, to tam sečí o opaku. Protože jak to občas failíme. No. Invisibility je na piči. Teď tě vidím. Spadnu nebo co se děje? Já vím, že jsi byl někde tady. To nezakecáš. Jo, spadnu. A volejka je trošku lak. Tak no, já tě... Padáš? No, respawn 3. What? Je portu. Já jsem se uspadnul tam. No, hoď mi to. Kam jedna, jedna. Dvě. Řekně jde. Jo, jasně, já jsem si popetkal, ale se ne. Už máš kam místo shiftu control. Tu máš invisibility už. Díky. A já se jdem pozerať hore. Já tam. Tak jo. Ještě ne? Ne, pětku ne, já jsem v tom nevině. Můžeš? Tu je. Hej, škoda jsem nějaký dobrý pán, ty jsem šel tam od začátku. Těma to vždy spálně tak dobrý. A ty už jsem pak já padal. Tak, ticho, můžu? Tak, tady máš invisibility. Ale ty ho máš zase. Ach jo, ale nevím, jaký to má dosah, kurňa, já jsem 15 voků od tebe a stejně ho vždycky dostanu taky. Dobré, pozeraj se hore, hej. No, nejsem cheater. Ne. Řekni, až budeme moc. Můžeš. Jo, máme zase ještě na půl. Pivo. Mám to taky. Jo, pivo. Klasika. Tak já klasika. Co? Je, počkej, to je... No, harming, jasně. No, myslím, že ten lektvar jmenuje instant damage, on to je harming. Mě trošku zarazilo jméno, jsem na to předsvak. To píči, to píči. Tak pojď, teď tě dostanu. Teď se mi už se ztratíš. Předsadit? Jako hezky ve War Thunder. War Thunder. Ze zadu. Zničíme. Co tam zase ničíš, kde? Sněh. Je sníh? Tak počkej, kde je sníh všude? Už nikdy. No, ještě ho tady je dost. No, tak. Čekáme, někde určitě bez tak zase tady. Zničíme sněžík, to další. Tak už... To piči. Aj ty kokoto. Nein. Nechaj ma. Kolik jí zbývá? No, už mám fůl. Počkej. Kde ještě mám tady? No počkej, jenom, já se ještě něco ne, tam je svině jedna. A tu. Počkej. Tam už dosadou na dom. Teraz jsem začal hadže. Ne, nedávaj si ten strange. Já mi to tak napadlo. To musíš mať 5, aby si nadával na ranu. S
spokojený? Ne. Ale už ho nemám. Na piči. A nein. Nezatěl jsem někde v rohu, ne? Zase padám. Kde to máme? Respawn? Dobré. Tp. No jsem tu. Jedna, dvě. Já si dám. Game kurně, tam jsem vtedy, nula. Dobré. Můžeš házet. Počkať. Vlastně to jsem, no to je, jdem tu, hop. Tak jo, tak. Do hore. Koukáš nahoru? Mhm. Můžeš se pozrieť na video, aj teraz. Kurně. Tak můžeš. Kurně. Můžu. Tak kde bude ta svině? Trošku je nevýhoda těch bubin, co růstou elektvaru. To je trošku nevýhoda, no. Na sněhu by se to platilo hrať. To jo, kurňa. Hej, někdy můžeme zkusit. Oh. Hej, já jsem mluvil. A padám, počkej. Nula. A už jsem se spavnul dobře. Ty máš štěstí. Hej, tak to můžeme někdy zkusit fakt na sněhu, to není špatný nápad, mě to docela chytlo. Tak můžu házet? Mhm, no to aspoň bude vidno. Dobře, mám to. Dobrý jeho, výjimečně nemám a koukám nahoru, tak řekni, až budeme moc. Tak. Co ještě, má něco mrknu zatím? Můžeš. Jasně, hnedka. Tak. Tak kde? Je to Harmink, ale na něj neházel další invisibility, to by nedopadlo dobře. Lobo Strange. No tak Strange, ten by ti moc neublížil. No, ale tak jsou rovnaké ty farby. A já jsem si byl jistý, že to je Strange, já jsem si ho dal z jednou určitýho záměru. Co hlavička, to smrt totiž. A kde pak je ten kýr? Dobře, nebude počuť, jako ty jen cukriky. Co? Nic. Ale mluvil o žebříka. Nie, cukriky, že tu žerem. Jak mě nějak hovadí na to. Bez tak zkontroluju. Bez tak si to zkontroluju tady. Počkat, nějaký krátký ta chodba. Daj! Zekir! Já jsem si říkal, je to nějaký krátký ta chodba. Počkej, já jdu otevřít, jo, hnedka jsem tady. Ale to budem zatím umírat. Já tě ještě potnu. Ne. Ale jsem tady. Au. No dobře, jsem tu. Je to hovado. Vláda, kde je? Kde je ta svině? O, mene to p... Gorejša, Omega Zekira. A to je. Já jsem zpátky. Já jsem byl nahoře. Tak. Já jsem tě nemohl najít. Hážu? A můžeš. Počkej, však já jsem byl teraz. Můžeš. No, však počkej teraz, já mám jí sázat. A jo, vlastně. Tak se napij. Mi to. Jasně. No. Máš to? Mhm. Ukázej. Máš survival? Teď už jo. Mhm, dobré. Pozdravit hory. Jo, zase. Kádu. Na. Ta píči díra. Tak jo, tak počkej. Tak můžeš. Já se nemohl, jak si to asi 3 nebo 2 razy spadl do té díry. Můžeš. Můžeš, že já už ale pořád ne, do teďka fakt nevím, jak tam ta díra byla. Od listopadu jsem na to nepřišel prostě. Když slyším, jak to hážeš. Že tu nie je.
Kde pak jsem? Kde pak jsem? Pust. Jaj. Ty. A počkej, padám. Zase. Já padám hoři, zubíte. To zase padám. Kuňa, jak to vždycky spavne? Tak teď jsem můžu nějak divně. A už jsem v pohodě. Můžeš házet? Můdy. Nul. No. Tak, tak. Mám. Počkej ještě. Paráda. Hážu invisibility, tak chytej. Chytil jsem. A koukám nahoru. Můžeš. Tak, tak já jdu. Tak jo, víme, že na střeše není. Tak já jsem chtěl donést dětem darčeky. Kde je, tam je. Jméno mu vidím. Proč ne? Jsem pozrel, jsi viděl bubuňky? Já jo. Jak jsem pozrel cestu. Na. Ty bubuňky teraz jdu za mě, tak jak byla. Teraz už ne, a teraz zase ano. Tak to hod prostě. Já to si mám dostat, jak tady zakopal trošku tu díru. Tady jdeme v tom obsidiánu. Tak, tady to dám. Au, au. Jau. Jsem se s to rovnou proběhl. Tak ne? Tak, yes, strhl jsem. Myslíš? You can sleep only at night. Já jsem si myslel, že tam píše God, tak jak taky rozsaj. This bed is occupied. Kdyby si běhoj ty. Ještě nikdo ani neprežil s tou. No kebyže já s tam ani nevidím vtedy. Tak co, tam bych se ukryl teďka. Je zrušil dneska. A tady tam byl předtím, to bylo zase, co zavíral, ne? A tady jde. Jaj, teďka bylo lak, těho lidi by jsem tě dostal, kdyby nebylo lak. Do piči. Kapa se skvěl teďka, počka. A on spadl. Jak jsi spadl? Teď jsi nebyl zase tak blízko kraje. Ne. Mám tě potnout? Víš, no. Pojď. Máme točit na 28 minut teďka. Tak bude mi něco přistávat, jo, bo. Jako. Že to vzadu je dost místa. Slyš to? A majka přišla mouka, já budu se za chvilku končit, jo. Čili, jak to asi tak viděl, že... My jsme dali ještě jak jednu hru teďka a... Totiž tak nic nepřistavuj. A my jsme jak jednu hru a pak budu se už končit, jo. Mhm. Tak já se budem zase skrývat, dobré děti. Tak tam se hodně ukryješ. Ne, co dělám. No, budu ti pomoct to přistavit. Jo. Fasipel evivel. To postavím nějaké, nebo ne? Bude to iba takto?
No, to to klidně může být. Ježiškova. Mě staví to, co sakra. Díra. Ej, já to věděl, že to uděláš. Ej, jaký cheater. Ne. Až já tomu uzavřu špunt. Máš náš špunt? Tak to můžeš nahoře. Hej, to taky jenom zkusit nějakou podkopávačku nějakou. No, tak hač. Ne, ne, ne. Hej, sakra, jak ty podkopávačku, ty jo. No tak. Já. Pardíva. To tu ničíš, už nemusíš. Opravdu. Hej, tu máš děru. Tak jo. Aj tu máš. Aj tu máš. Aj tu máš. Jú, jaké pekné. Vypadá. A já to jde. No počkej. Bože. Ne. Nikdy. Jo, myslíš? Myslíš? Ne, ne, nic to. No lidi. Nie. Nie. Uj! Hážu to za tebou tu lachličku. A ty jsi umřel dřív. Mám tě asi portovat? Počkaj. Co jsi to dost... Au! Teraz to pojď opravit. Parkour. Díra. No, ty díry jsi tam udělal ty. No teda si hač. Hej, jsi taky čistý. Jak si začínal kreativ, aby se, aby neumřel, tak. No. No dobře, pojď hač. Počkej. Jsi nula. No hač. A jo, prosím tě. Tak to má lepší. Hážu. A aspoň nebudu tolik vidět ty bubiny, jo. A koukám nahoru. Můžeš. Mhm. Musíš už tady to lepší, jsou tolik vidět ty bubiny. Do prdele, no to je jedno. Můžu? Ne. What? Já myslím, že pět kapky. No je dobrý měřit, jenom co mě vypnu display. Tak můžu? To, počkej, že vždy ne. Já si to snažím něco. Paráda. No tak dobré, to mi nevyjde. Já vlastně můžu koukat dolů, tady v tom stejně nic vidět, tady v té kubelnici. No tak můžeš. Tak jo, tak já jdu. Hej, nevypíjej to, to je náhodou lepší tady to. Já mám magii. Kolik jsi měl? Málo. Já jsem to měl furt dobrý. To je díva. Ty jsi čitel. Já mám cheater. Ne, zase ne. Padal. On už umřel. Počkej, jsi nespad. Já fakt spadnu. Počkej, jsi spadnu dvakrát. Já jasně už to chápu. Ty jsi ma zabil. Jasně už to chápu. No dobré. Tak. To už teda ukončíme, ne? Hm? Počkej, vyhodu do výšky. Si urobím screen. Počkej, si dám večer dohlednost. No, jsem screen. Tak, čekať. Mně ještě kus hova tam je vidno. Pojď. Ty jsi taký šmi... A já zase padám. Pojď. Ty hajzel. Na poslední chvíli jsem to... Já, tak já se kdy taky spadnu. Já se potom podívám na to video a to by muselo vypadat stejně nejlíp. No. Oh. Počkej, však já si na něco zaberím. No taky. A u mě to hitlo taky.
Hej, ne, on má kreativ. Hej, ty šmejde. Já mu zdrhám. Radši spáchám sebe vražnu, sakra. A teď nevím, jestli jsem dřív spadnul, nebo jestli jsi mě zabil. Au. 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 Tu máš hovazo? Ne, au. Au. Sakra. Já tě mám using magic. Au. Jsi mrtvý? Ne. Ne, jsem mrtvý, jsem mrtvý, jsem mrtvý. Au. Hej, nepostuj mě. Šmejde. Au, au. Padaj. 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 Hej, nepostuj mě tolikrát. Jau. Padaj. Počkej, já jsem teďka umřel. Au. No, ale to byl hnus, jak jsi mě furt portoval. No utěkaj. Já jsem radši skočil dolů sám. Počkej, komerý nebo? Ne. Tak jsem to viděl, jo, to byly asi hvězdy. Zdrhaj. Njou, taky au. Nálet. Já tě mám nálet. Bíč, předsadit. Au. Ne? Jau. Ej, jsi mě nějak cukal obraz. Ne, cheater, cheater, pomoc, cheater, vidí, cheater. Cheater. Radši skočím dolů sám. Radši skočím dolů sám. Ne, skočíš, já tě zabijem. Zdrhaj. Co robíš? Jau. Tě varu, že nebudeš padat. Au, ty jsi taky švej. Nebudeš. Ani s tím, nebo tě zabiju. Vážně. Ty mě zabiješ, hej? Že počkej, já tě jenom zase do kazajky. A vado. Au. Tam spadni. Au. Vážně? Pojď. Ne. Debil. Já tě mám debil. Povedlo se. Vlastně mám no. Gazekin spadnu, gazekin spadnu. No a? Hej, dej si survival, ať se jdeme zasmátit. Tak to není fér. No a, ty mám vždy partu, až ty svině a jedno. Jedom. No pak umře. Prestaň. Je, tak gazekin musel. Pojď. Pojď. Je mega zeky taky. To zrovně dobře, tak předtím já padla. A zase padá malika chumej, jsem si tím jistý. Pojď, budeš dívat můj osud. Nikdy. A taky tak smůže, takže máš smůlu. Tak dobře, už neportuj, hej? OK. Ty hovado. Hele, nestěžuj si furt, máš mě furt... Hele, máš dostat ten spawn někde inteligentně, jo? Pak bys neumíral. Mhm. Hele, pokaždý spadnu já, tak spadneš i ty, jasný? No tak mě portuji, já se spawním dobře. Dobrý. Hej. Já už no, jsem na dobrý místě, kam se někam portnu. No, tu si na střechy. No, já jsem teďka už byl na dobrém místě a ty si zase portnul dolů naopak, jo, takže... Hej, to je pěkný. Tak pojď, to ještě tak ukončíme to video. Počkej. Paralel jsem si byl nějaký ty screeny, ještě než to vypnu. Hej, já vím, co chceš udělat. Počkej. Já vím, co chceš udělat. Ne, to je úplně jasný. Rocket. Ale tam nedostaneš. Ne? Ne. Jisto? Nedostaneš. Já ti to říkám. Nebude si dávat kreativu. Au.
Počkat, já jen vypněm a zapněm to zase. A ti Jasně. dám to zase, posledné čísla. Jo. Počkej. Tak. Každý tak už, ještě tak ukončíme, jo? Ta hra hrávání aspoň. Tak hovorím posledné, hej. Tak Čísla. jo, tak počkej. Já čekám na Skypeu. Ale ne, ti to povím. Jo, tak Bože, počkej. číslo za Tak dvojbodkou počkej, zmeň. já smažu teda toho poslední za dvojtečkou, jo? Můžeš? No, 5-3. 5-3. 1-6-3. 1-6-3. Takže 53, 163, souhlasí? Refresh. Jo. Připojuju se. A tam. Hej. Jo, teraz ani já nemůžem. Ne. To je Počúvaj. Cheater. Počkej, já to zadívám s tím. Počkaj. Já nemám permission, tu to si není pěkně fair. vadí do toho prostě. Já nemám permission. To nejde. No veď ani já teraz nemám, ale mám kreativu. Vadí si tam, prosím tě. Kam? Počkej. Pojď. Getting wood. Pojď tu. Já už jdu žduj, ty vole. A pěkně si tam vadí V klidu, v klidu. Tak. Máš aj rovišený, chlapče. Au. Svině. Jau. Počkej. Tak ti dám. Hej, to nejde, já nemám permission, to není fér. No. Ani já nemám. Kecáš. Jau. A oni vlastně asi nemůžu ani tě pornoček pozri. No já tebe taky ne. No, vidíš, je to permission. A to taky ne, jinak bys už zase umřel. Můj smysl, že mám permission ani ničí bloky, pane bože. Au, au. Hej, ty jsi taky šmej. Neníš mi to tu. Pozdě. Ty tady rozflákám všechno. Hop. Hej. Zničil jsem to. Sláčo. Padám. Já padám housy, to vyjde. Kolikrát ještě umřu? Zase 9. Padám. Já tě na 9. Ožij si to. Tyba, fakt že jo. 2, 4, takže tady to je po 6. Po 7. Hej, pojď mě už. Já nemůžem. To jako... No, konečně. Jako si... Co tu robíš? Au. Au. Nech je. Hej, ne. Já radši skočím dolů. Vedle. Stop. Au. Sice s půlsedíčkem, ale netrefil. Počkej, já ti dám něco lepšie. Ach, to zase byla nějaká vedrková pasa, už to vidím. Ne. Já bych tě rád portoval, že nemůžu. Kecáš. A tak vážně, nemám permission těž. Lebo jsem to tak nosil... Můžeš mi permission na vlastní světě, to mě vysvětlí. Takže buď to cheatuješ. Ahoj, co to je? Ne, já nechci pojít. Bo mě to zabíjí, pomoc. Polko srdíčka ti to nechá. Hej, ty zmetku umřu. No je po mně o piči, mám 4 srdce. No konečně. Konečně mi to přes toho zabije. Ty vole. Počkej. To měl 4 srdce, ale nemohl jsem se najest, tak jako. Co to je za cheaty tady to? Co to zase bylo? Máš ještě jedno. Au. Zase ti ostane polka. Ne. Jak to běhá? Au. Může se to snažit vyběhat, nechápeš? A já aspoň za mnou už nic neházej, proboha. Au. Ty vole, já fakt umřu. Ne, já umřu, já mám 3 srdce. Žiju.
poradím. No tak to ti vždy nechaj v polku. Ty zmetku ne. No, jste třema srdíčkama, jako mě chci říct, že půlka z deseti jsou tři. Ale s půlkou s děčkou. No, mě to zůstalo se třeba, au, ty zmetku nech je. Poison, no ty vole. Co to je za cheaty, dají to. Ale poison nedávají to ty pavouci z těch opuštěných dolů? No. Ty ne, budeš to po něj ještě hodně dlouho házet. Kolik máš HP? Tři. Čtyři. Tři a půl. Vždy? Říkám, že mi to nechává tři, to jenom ty mě furt nevěříš. Jau. Hej, táhni s tím, nebo tě zabiju. No však já už to po těba nehádžem. Dva srdce. Jedno a půl, ty vole, půl srdce. Au. Au. Ty vole, půl srdce. No to snad ne. A ty to máš taky a tebe to třeba nezabijí. Hej, co to je? Já už vím, co to je. Jdeš pomalý. Jo, říká ten, který lítá. No, kde jsem třeba teďka? Že čo? To jsem na tě váhat oslovnes. Že čo chceš? Já myslím, že to mi to lepší, by to nějak zpomaloval ukáž. Je to úplně normální, au. Obo to už nemáš, to máš ještě toto? Mám ještě slovnes, pane bože, jak to zase mluvíš. Hej, táhni s tím. Vidíte ho, to je prostě člověk, který mi nepřeje. To je prostě člověk, který mi nepřeje nic dobrýho. Mě tady furt zabíjí, furt mě tady háže dolů přes okraj. O, do bez... teda jsem dobře předsadil, předsadit. No předsadit a házíš to za barák, viď? No a... Poison, to je taky pěkná píčo, jo. Počkej, já se tě člověk, jak tady fakt tvaru zbavím. Jaká bude polektovat, nech já ti dám. Poison, to je tady. No paráda, ale spawnul jsem se nádherně. Kde? Hady. Jo. Breč, choď, spadni. Pápa. Já jsem skočil sám, tak to máš jít dolaze. Ty dvě dřeva jsem si vzal s sebou. Tak si zober. Já si zoberám ten ostatok. Máme nahráno 46 minut, už to fakt asi ukončíme, jestli mě to spavne teda dobře. Ok. Uf, kolikrát se ještě propadnu. Ten Skybox má jednu nevýhodu. Je tady bezjedná díra a já do té díry furt padám. Tak, máme sapling. Vyhráli jsme Skybox. Jau. A samá kreativ, no řekněte lidi. No tak... Já bych mi to zmenil. S padinou. Škoda, že mám takový okraj byl. Neskusí schodit. Je to mohli jasný, jak mě se nastává, že nic schodíš. Tak, ale ještě mě zkus schodit dolů. To tady je. Je? Ne? A už to tam je. To se to dostaně připravil. Hej, to je šmit lidi. Myslím, že toto tu už raději nebudeme, takže toto celé zničíme. Vážně? Danana, danana. Vypak se jen, že pak je godíš. Že pak je, hele, chumelí zase. A když tak si to vypni. Já už screeny se snížením mám. No tak ale, já nemůžem, když mám permission. Jehehe, takže má lagy. Lag. No, nemám až taky. Kecá. My jste teďka má 3 FPSka. Yeah. Kdy pak jsem? No tam rozhodně nejsem. Dole rozhodně nejsem. To bylo TNTčko? To jsem za spotbouk. Za spotbouk ten náš podzemní úkryt, ne? Možná ano, možná ne. Takže ano. No tam taky rozhodně nejsem u stromu. Ani v baráčku. Ani tam nejsem. Tak pojď. Ty vole, bacha, pomoc. Tak on neodbouch, ten šmejt neodbouch podzemní. Ty vole, tady to bouchlo taky. Já nemůžu běžet, můj jsou logi. Tady byl, je tady bokou? Ty vole. Ten šmejt. Pojď sem. Nechci vědět, kam to bouchlo.
A ty piko. Také se měl štěstí akci. No, no to neskočím, co? Dnes... A dneska jdu dole, hej, půjď aspoň. Je ti to tu pomalu budem bombardovat? Víte, že se skočím. Já se spadnu sám, ani jsem nechtěl. To snad ne. Tak jsem přišel o 4 saplinky a 56 uhlí a já zase padám. No a co je, mám diamanty, bič? Šum tě na to. Jsem no, protože máš kreativ. Jsem cheater. Taky zapredaný. Já tě mám zapredaný, jako na cheater seš nic jinýho. Pozor, ježiš, mám nakolikrát ještě spadnu, hej, já se tady na to asi brzo. Nebudu říkat co. Já se musím napít. Nemohl si skákat. No se nebys nebrzo schodil, to je to. Chceš dia? Máš jich tu na streche. Na ty, co si odbouch? No. Hej, už ho fakt asi ukončil, mám nahráno 50 minut. Zase to má 2 hodiny. To má parkour 2 hodiny. Tak až se respawnu, dobře. Co se je, tak asi nepovede. Ježišmar. A proč třeba já mám survival a ty máš kreativ? Proč to není obráceně? Ach jo. Já se asi odpojím, protože tady to není možný. Já by som ťa portal, lenže keď ja nemôžem. Ale skúsim. Je to tedy ja odbuchnem. Hop. No to som si dal pomoh. Som ešte nič. Bum. Au. To je tu nejak zčerná tá obraz. Hej, to mne... Počkej, je vôbec ešte na CSR spawnu, nebo odbuch to už celý? No ešte jede na... To počkaj. Jo, je tam ešte. Jo, on to zase ukončil. Já dám, zase si prepešte posledně dám all cheats. OK. Tak. Pak řekni potom. No tak už můžem hovoriť. Můžu? Dá, můžeš. P3. 53, no. 229. 229. Dáme. Refresh. Autor. Ah, dobrý, jsem tady. Doufám, že to je nějaký TNTčko. Je tady ostrom. Aha. Možno. Ty jsi to tady dobře rozbombardoval. Au. Hej, ukončíme to, pojď. Ježišmar, jsi taky... No dobrý. Tak to ukončíme, teda. Na těch zbytcích tohohle ostrova, který jsme tady budovali minulou asi hodinu. Mhm. Ty jsi tady rozbombardoval ve 3 minut. Tak lidi, jak my se s vámi ještě kloučíme, Zekir. Au. Dobře ty. Já to spadl. Počkej, tam byla nějaká hlína. Tam padala i hlína. Au. No dobře. Tak lidi, jak my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy ahoj, když nevím, jestli tady něco tady potom z dnešku zůstane. Že Zekir? No, povím ti tak, že nie, nič tu neostane. Goronagorovi neostane. Ha, a mě to neobralo ani půlku srdíčka, ty tvoje výbuchy. No, spadl si. No, ale třeba zhodněl 50 FPS, jak jsem teďka padal. No. FPSka si myslím, že tě bojí na prdele. Co to zase počítáš? Co to je za jedničky? Hej, teď je docela chumranice. No. Au. Hej, já chci vytnout to nahrávání v klidu. Dobré. Tak jo, tak. To ukončíme už. Kladě, tak to ještě jednou ahoj a to se snad někdy u dalšího dílu. Lesu zdar. Čau, čus.